že? Nemůžu. To, jako, my jsme to měřili včera tady přímo jakože od starého, tak je to 900 metrů. A ještě jsem tam četl, že to pod to nádraží, co to bude dělat. Je to dobře. Ceně těch 15 miliard za to nádraží, za ty gory, to je vlastně nejlouž, takže to se musí udělat. A nechá se to hledat. Já jsem to jenom jako hledat beton, když tady vidí, že tady jsou ty brány, protože tady je ten bulvár, tady je ten centrum, že už to bylo. A to je Gracias.